OK, draci, takže je to tady. Je tady prank na Milana, na toho Černocha. Michael? No. Vůbec. Chci něco dát, vůbec. Nechci. Moje, já ti dám něco, já jsem pekl. A musíš dát celý doby, protože to mi čokoláda, teda vyteče, ne? Bude to prank o tom právě, že koupím Oreo a to bílý, tu polevu nebo co to je, z toho vyndám, dám tam pastu bílou a třeba posypu to pepřem nebo něčím prostě třeba chili nebo něčím takovým. Pak se samozřejmě bude chtít napít po tom, co to sní, jestli to sní snad jo, tak mu naleju skleničku vody, ale v té sklenice nebude voda, ale bude to vodka. Takže tak no, právě, pak ještě, jak už se napije ty vodky, jak bude úplně rozsekané, tak mu řeknu, sorry bráško, na, a bude, na stole bude prostě třeba dobrá voda, flaška, a napije se toho, a v tom bude třeba sůl nebo něco takového, prostě nějaký humus další. No a ještě se ho pokusím prostě nějakým třikrát za sebou napálit. Kolik je hodin? Je za 10:03. Jsem domluvený s Dušanem, že ho sem hodí. Naschvál řekne, že musí někam jet pryč, aby jsem šel sám. Pak samozřejmě přijede třeba po půl hodině. Budete někde schovaný. A říkali, že kolem 4:00 by tady měli být, takže mám hodinku a půl na to, nebo hodinku a 10 minut na to, abych to všechno pořešil. Takže tak, tak snad to vyjde. OK lidi, jsem doma, ale je tady menší problém. V krámě neměli Oreo, protože mě to nedošlo, vole. A Vietnamci tady určitě nebudou mít Oreo, tak jsem tam vzal jsem tu pastu. A vzal jsem moči. Nevím, co to je, je to nějaký japonský, nevím, nějaký knedlíky s čokoládou, zadně to nevím, co to je, já jsem to chtěl vždycky ochutnat, víš, tak rovno to ochutnám. A napadlo mě právě, ono jak to je takhle vevnitř toho, ne? Tak já to rozříznu. Vydlabu z toho tu čokoládu, dám tam tu pastu, třeba z chili nebo z něčím. A právě jsem koupil bílou polevu, stuhovací, kterou to poliju a právě to nechám stuhnout, protože oni přijdu až kolem 4:30, tady budou, tak aspoň to nepůjde poznat. Tak to udělám takhle, no. A tady mám Milan vodu. Tyhle, to je nějaká vodka, úplně nějaký líčí, z to zabije. No a to je všechno, tak počkám na ně. Tak nějak to vypadá. To je úplně humus. Tak syrový těsto. To je to chutná. Sypeš to na... Budu to nějak připravit a to čokoládu to bude lepší. Tak nakonec jsem rozřízl ten vršek, aby to vypadalo líp. Vytáhl zevnitř tu polevu nebo co bylo, tak jsem tam narval. Jsem měl jistotu, že to sežere, tak jsem si vymyslel, že mu řeknu, že jsem to upekl. Že to je něco, protože on ví, já občas něco peču právě, víš co, takže třeba to bude podle mě lepší, si myslím. Takže mu řeknu, že jsem něco upekl. Teďka nahoru akorát poliju tu čokoládu. A ještě než to poliju, tak to posypu třeba chili nebo něco takového. Jsem to posypal pepřem. Ty vole, když to sežere, tak se posere. To je nějaká vole stoletá čokoláda. Vypadá jako, dobrý, to se rozteče. To vypadá právě dobře. No. OK, draci, takže všechno je připravený. Buchtičky jsou v lednici. Fuj, ty vole, to sežere. Tady jde o to, jenom aby to do toho kousu. A když do toho kousne, tak už vyjde všechno, si myslím. Protože mu, pak mám, dám mu tu vodu, to hned vypije. A pak tu dobrou vodu, takže... Vodka a sůl, bráško. Takže tak, takže teď už jenom jen počkám. Měl by tady být tak do půl hodinky. Připravit ty kamery a snad to vyjde, ty vole. Nem to vyjde. Tak lidi, tak vypadá finální verze. Teď jsem to posypal trošku kakem. Já si myslím, že to vypadá fakt dobře. Thank you.
Prosím. Já to nebudu dělat. Jo? Neřekni mi to, že tam má auku. Tak on co domů snílo? Sedni si. Jo, on šel odjít z mámu, ne? Ale co, to je závěr, nebo co to je, vole? Jinak dáš zvíte. Lávě, na jo, lávě, na krásně. Já jsem se to dobrý video. Takže, jsi tu budeš policaj. No. A já budu zločinec. Ale já mám i vestu. No, tak. Já mám můžu udělat naopak. Dobře. Magla. No. Vůbec. Vůbec něco dáte? Nechci. Bude, já ti dám něco, já jsem peklo. To je, to ser, já jsem peklo. Dobre. Pokážu ti něco. Ale bylo mi z toho bolet zuby? Cože? Nebylo mi z toho bolet zuby? No, trošku. Nějakou ne, to jenom posypaný čokoládou. Hej, no. Dobře. No, to ne. Je to poupíče vrátko. A musí dát celý doby, protože to mi čokoláda, teda jak vyteče, ve? Já ti dám vodu. Na, tady jdi napisat vodu, more. Já svůj meringu. Tady máš vodu, když tak normální. Já chci už dát svůj meringu. Dobrý, jak chceš? Co to je? Bráku, to je pasta. A perš. Chceš tu vodu, ty se pila? Tak no, tamhle dobrá voda. A to je jedno, jsem to pláda rozpustil, vyčistit trošku pusu, no. Chceš tu vodu, vodu, no. Tak ne? Do píči, jo, já jsem nepočítal s tím, že budeš mi pití. Víš, co je v tom? Tam je vodka, bráku. Já jsem tě chtěl napálit do šesti. A pojď tady jo. Dík, tady kamera, bum. A na tebou kamera, bum. Můj rád se nevěděl, že to se děl ještě píčo. Uj, je to mínus. No. Jak svině. Jako cítíš tam tu pastu, viď? Prostě. Nechceš kapra. A necítil jsi, vole, ten pepř? Cítil. Pepř si cítil. A jak tě je milo, ne? Hnusně. Víš na zách, tamhle. Tady doprava. Rozsvít si tady. Tady jo. Jo, jo. Vole, lidi, nevyšlo to celý. Ale nevadí, sežral to, takže pecka. Tak co, hele? Vychytal jsi mě, bráško, ale já tě vychytám, taky neboj se. 1-0 pro tebe. 1-0.